Ano, to vám trochu možná něco napadí. Je to balíček a měl by v tom být nějaký pečupák, takže já si nemůžu do člověka otevřu. Jsem že je to modré, ale mám modré ruce, nevím proč. Ale prostě mám špinavé trochu, ale to nevadí a můžu to otevřít. Lidi, už to bude mít nového pečupáka. Takže lidi, máme tady doplňky, takováhle maštička a náhrdelník. Teď ten samotný pečupák, takže lidi, já se nedívám. Je to tady nový pečupák, takže to je mega. Ale nevypadá to jak real pečupák. Takže jak vidíte, mě mega zklamalo. Je to fake. Takže mě to hodně zklamalo, ale je to pečupák, že? Takže můžu to používat v videích, ale no, mě to fake. Takže to mi je fakt moc líto, ale je to prostě fake, takže tak no. Toto asi, já vám ještě ukážu, jak vypadá s tou mašičkou a náhrdelníkem. Takže vypadá takhle. Jako je docela pěkná, ale ty oči jsou malé, tím pádem poznám, že je to fake, ale to nevadí. Objeví se v nějakých videích, ale je mi to, že je fake. Takže tak. A uvidíme se příště videa a zatím čauky mňauky.